Ahoj, já vás zdravím u dalšího vlogu, já jsem Matt Pardus a dneska je to úplně přesně rok, co jsme se přestěhovali do Londýna, co jsem udělal takový největší životní krok vlastně a chtěl bych vám říct, co jsem tady za ten rok zažil, co jsem dělal, koho jsem potkal a tak dále, tak dále. Tak pojďme na to. Tak začátky byly samozřejmě hodně těžký, musel jsem hodně našetřit v Čechách, abych tady vlastně první nějaký 2-3 měsíce vůbec přežil, protože když tady při troše štěstí najdete práci první měsíc, tak dostanete zaplaceno na konci druhého měsíce, takže ty peníze vlastně vydělané tady budete používat až třetí měsíc, to znamená 2 měsíce musíte mít úplně jasně našetřeno, což jsem teda měl. Povedlo se mi najít práci první měsíc a samozřejmě začínal jsem tak, že jsem učil tady tancovat v různých jakoby tanečních školách, děti, teenagery, dospělí, všechny možné věkové kategorie a pak jsem vlastně začal dělat takový moje druhý největší hobby a to je produkce a různý jako eventy, akce. Takže do toho jsem se tady docela dost opřel, takže vlastně teď už dělám v podstatě jenom to a občas učím nějaký lekce vlastně taneční a choreografuju a tak dále. Tuhle práci vlastně dělám celý rok skoro, to je takový hlavní můj příjem a to je to, že vlastně se podílím na velkých kampaních, eventech, prostě pro velké značky, menší značky, pro různý soukromí klienty, a tak dále, tak dále. Tahle práce mě hrozně baví, dostávám se i ke spoustě zajímavých kontaktů, který mi potom pomáhají i v mojí soukromé kariéře a k tomu se vlastně dostaneme teď. Co se asi pro mě nejvíc změnilo za ten rok, tak že mám konečně trošku jakoby čas a klid pracovat sám na sobě, na své kariéře, na tom, co bych opravdu jakoby chtěl dělat. Na tohle jsem trošku neměl v Čechách čas, protože jsem se věnoval dalším různým věcem, ale teď si to opravdu užívám. Vlastně hned jak jsem přijel, tak jsem začal spolupracovat s producentem, který se jmenuje Ludomír, ze Švédska myslím, a udělali jsme spolu Tropical House, takový song, který se jmenoval Right. A můžete se na to mrknout pod tímhletím videem na YouTube. Na základě toho mě pak oslovil pár dalších producentů, jako například Peter Possession nebo Turtle nebo různý další ještě mladí producenti, s kterými jsme ještě ty songy vůbec nevydali. A začal jsem pro ně psát vlastně songy i k jejich soukromým projektům i vlastně na společné projekty se mnou. A vlastně určitě v neposlední řadě jsem začal věnovat i tomu, že produkuju hudbu sám. Začal jsem se vlastně sám učit, co všechno bych chtěl dělat, protože kolikrát je těžký se spojit s producentama, který to cítí trošku jinak, tak jsem začal tvořit sám. Tady to jste mohli už asi vidět v písnici I Don't Mind, kterou jsem vydal nedávno. Vlastně natočili jsme k tomu i videoklip na Slovensku. A tady tím směrem se chci teď ubírat dál, což si myslím, že uvidíte velice brzy, protože připravuju takovou další jakoby písničku úplně vlastně celou mojí. Další skvělé věci, které jsem zažil, tak je určitě potkávání nových lidí a zajímavých lidí hlavně, protože Londýn je hodně centrum samozřejmě businessmenů, potom na okraji Londýna žijou hodně rodiny, protože jsou tady skvělé školy. A třetí věc, což teda jakoby je to hlavní, proč jsem tady, tak jsou tady umělci vlastně z celého světa, hlavně teda jakoby z celé Evropy, ale v podstatě z celého světa. Potkal jsem tady spoustu Američanů, Kanaďanů a tak dál. A všichni se jezdí za nějakým snem něco vlastně změnit ve svém životě a tvrdě na tom pracují, protože si myslím, že Londýn je tak inspirativní, že opravdu vás nenechá spát a prostě pořád přemýšlíte nad tím, jak být lepší a co udělat ve své kariéře jinak, co změnit, prostě připravujete si různý plány a různé věci, takže si myslím, že prostě pro umělce úplně ideální místo, kde být. Potkal jsem skvělý lidi v práci, potkal jsem skvělý lidi na různých party, na různých prostě eventech, na kterých jsem se podílel, různý prostě performery, úplně všechny lidi tady z té branže a většinou tady ty lidi potkáte i v bytech, v kterých žijete, protože tady si v podstatě nikdo moc nedovolí mít úplně vlastní svůj byt, takže žijete vlastně v bytě nebo v domě s několika dalšíma vlastně spolubydlícíma. Každý máte nějaký vlastně svůj pokoj, máte společný obyvák, kuchyň, koupelnu nebo tak. Takže tady potkáte strašně zajímavý lidi, což se mi podařilo i teď. A já se hrozně těším na další tady ty zkušenosti, na další věci, které ke mně přijdou. A opravdu ten rok v tom Londýně jsem si intenzivně užil a myslím si, že ještě teď ty poslední měsíce byly ještě mnohem víc intenzivnější a těším se, že to takhle bude pokračovat dál. A jestli určitě přemýšlíte o tom, že byste někdy chtěli někam vyrazit, nebo že vás to nebaví ve vaší zemi, že se nudíte, nebo nejste dostatečně inspirovaný, nebo prostě něco je špatně, tak prostě přemýšlejte nad tím, jak to změnit a když to nejde změnit tam, tak prostě to změníte tak, že vy půjdete někam jinam. Třeba Londýn nebude vaše místo, tak jako si myslím, že je moje. Můžete najít strašně moc dalších měst nebo míst na celém světě, kde se můžete cítit skvěle, jako se cítím já tady. Takže jestli chcete trošku změnit svůj život, tak jak jsem ho chtěl změnit před rokem já, tak udělejte ten krok a buďte tak šťastní jako já. Tak
tohle bylo takový shrnutí mýho prvního roku v Londýně. Doufám, že jsem vás trošku inspiroval. A nezapomeňte teda odebírat určitě můj Twitter, Instagram, Facebook, YouTube a všechno je lomeno Pardus, Matt Pardus. A já se určitě budu těšit u dalšího vlogu velice brzy, tak se mějte moc hezky. Čau, čau. It's my life.